Dobrý den. Sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše dnešní pozvání přijal významný host, kouzelník klavíru, klavírní virtuos Radoslav Kvapil. Dobrý den. Dobrý den. Pane profesore, vy jste hudebními kritiky v celém světě označován za největšího interpreta klavírních děl Smetany, Janáčka a Martinů. Nicméně vy sám jste jako vůbec první nahrál celý soubor díla Dvořáka. Nemrzí vás to trošku, že toho Dvořáka vlastně opomíjejí? No to mě strašně mrzelo a strašně mě to vadilo. Víte, jak když jsem měl absolventský koncert na JAMU, já nevím, jestli to smím říct, bylo to v roce 1957, tak jsem chtěl hrát celý večer české klavírní tvorby. No a ti skladatelé, Smetana byl jasný, Janáček byl jasný, Voříšek byl pro mě jasný, ale Dvořák byl s otazníkem, protože úplně všichni říkali, že Dvořák neuměl psát pro klavír, že to dílo jako je nevýznamné. No já jsem si doma, jak jsem měl ve zvyku, přehrál všechna klavírní díla Dvořáka. A nenašel jsem tam vůbec nic špatně. Všechna ta díla byla nádherná, takže jsem neuvěřil našemu veřejnému mínění. A toho Dvořáka jsem zařadil. A potom já jsem byl příteli třeba s Pavlem Štěpánem. To byl jako náš takový nějaký vůdce klavíristů, že nejen kvůli jeho uměleckým kvalitám, ale i kvůli tomu původu, že jeho maminka, jeho dědeček a tak dále. No a ten mě taky říkal, proč hraješ Dvořák, ale to nemá vůbec žádný, to nic není. No a já jsem potom mluvím o svém životě. Můj takový životní krok byl, to už jsem přijel do Prahy, začal jsem učit na konzervatoři, že jsem se rozhodl, že zahrají v Praze klavírní večer z díla Antonína Dvořáka. No a navštívil jsem dvě nejvýznamnější osobnosti, teda vůdčí osobnosti takzvaných Dvořákovců. To byl ředitel a ředitel Dvořákova muzea doktor Karel Mikisa a největší znalec Dvořáka Jarmil Burghauser, který si vzal Šourkovu dceru a který byl skutečně naprosto geniální. My jsme se potom spřátelili. No a já jsem jim říkal, že chci hrát klavírní dílo Dvořáka a začali jsme diskutovat s každým zvlášť. A oni mě nevěřili. Já jsem říkal, že to klavírní dílo je významné a hodnotné a oni mě nevěřili. A ten celý vtip je v tom, že nepochopili ani ti, třeba ten profesor Kurz, ani ten Šourek, nepochopili, že Dvořák nepsal klavírní literaturu, ale on psal komorní hudbu pro sólový klavír. A to je rozdíl, protože pravidla komorní hudby jsou jiná. Tam jde o to, aby se ukázala hudba. Taky Dvořák říkal, dobrá, muzika musí znít i na klavíru, protože v klavírní literatuře máme spousty skladeb, které jsou jenom virtuózní a s tím hudebním obsahem už to tak slavné není. A jsou to i někdy slavní skladatelé. No ale ta Dvořáková klavírní hudba má v sobě hudbu od začátku do konce. A protože je to komorní hudba, tak tam nejsou vůbec žádné efekty klavírní, ale je to určeno pouze pro lidi, kteří chtějí slyšet dobrou hudbu a ne obdivovat virtuozitu klavíristy. No takže jsem jim to takhle vysvětlil. Oni zaváhali, ale přišli na koncert. A to bylo v té době, v těch dřevních dobách, ještě na konci 60. let, kdy jsem si najal jako
velký Dvořákovů síň, dneska stála to, já nevím, asi 1500 korun, dneska to stojí, já nevím, 110 tisíc nebo tak. No a udělal jsem tam večer klavírní tvorby, na který, Dvořáka, na který přišli hlavně tito dva pánové, moc obecenstva tam nebylo, no ale doporučili mě suprafonu. A suprafon se mnou natočil první Dvořákovskou desku na zkoušku. Takže jsem hrál americkou svitu a humoresky na tu první, to bylo ještě LP deska. No a jak víte, tak do zahraničí vyvázela desky, všecko desky, knihy Artia. No a Artia tu desku tedy nabídla, no a ti zahraniční partneři potom skočili. A z jednoho a prostého důvodu. Totiž vůbec nejzajímavější jsou neznámá díla slavných skladatelů. A ten Dvořák je pořádně slavný ve světě. No a to klavírní dílo bylo naprosto neznámé. Samozřejmě Firkušný se hrál asi dvě nebo tři skladby, ale jinak se Dvořák nehrával vůbec. No a takže ta deska měla neuvěřitelný ohlas. Ani ne tak kvůli mému hraní, jako kvůli slávě Dvořáka. No a tak suprafon, když viděl tento ohlas, tak se mnou natočil potom těch dalších pět desek a tak vznikla nahrávka souborného díla Dvořáka. Které z děl českých velikánů, které jsme tady jmenovali, máte vy vůbec nejraději? Které hrajete nejraději? To je úplně špatně položená otázka, protože musíte milovat hudbu, kterou v tomto okamžiku hrajete. Takže já samozřejmě nemohu říct, tu preferenci nemám, je to podle nálady. Samozřejmě můj základní autor byl Janáček, protože jsem vyrůstal v Brně. Můj učitel doktor Kundera byl nejen Janáčkův žák, ale dokonce Janáčkův asistent. Takže s ním byl v každodenní styku. Na JAMU, kde jsem potom studoval, mě učil komorní hudbu profesor Kudláček, zakladatel Janáčka Moravského kvarteta, pro kterého vlastně, nebo se kterým Janáček konzultoval, oba dva smyčcové kvartety i houslovou sonátu. Takže já jsem žil skutečně od dětství v tom vzduší Janáčkové hudby, která je úplně jiná a zvláštní. Ludvík Kundera byl vlastně i otcem Milana Kundery. Ano, byl otcem Milana Kundery. To je velice legrační, když to takhle říkáte, protože za mého dětství se říkalo, že Milan je otec toho slavného doktora Kundery. A dneska ve světě musím říkat, že můj učitel byl otec toho slavného spisovatele Milana Kundery, takže se to obrátilo. Kdy u vás nastal ten zlom, že jste se vlastně rozhodl živit se hudbou a kdo vás vůbec ke klavíru přivedl? Ale no tak maminka, i když nebyla muzikantka, tak měla ráda. No a potom, já nevím, no tak mě to doopravdy začalo těšit v těch 13 letech, kdy jsem se rozhodl, že budu klavíristou. Ale ohromně samozřejmě mě inspiroval ten doktor Kundera, protože po prvním roce u Žačky Václava Kaprála, já jsem rodák z Králova Pole a oba dva tito slavní pánové byli, jak my říkáme, krpoláci, že? Takže mě předal svému kolegovi Václav Kapral, to byl doktor Kundera, oni spolu Kapral s Kunderou hrávali čtyřručně nebo na dva klavíry hrávali večery nové hudby, moderní hudby. No a od 7 let jsem byl u doktora Kundery, který byl naprosto nedoceněný pianista. To byl skutečně člověk, který tak rozuměl hudbě, který tak cítil hudbu. Víte, já jsem potom měl to štěstí, že jsem v Moskvě chvílenku, tak nemůžu říct studovat, ale navštěvoval jsem
kurzy profesora Neugause, to byl učitel Richtera, Kielce, nejslavnější pedagog, a já jsem neviděl rozdíl mezi ním a mezi doktorem Kunderou v přístupu k hudbě, v tom pochopení hudby. Takže to bylo obrovské, takže snad to mě dalo jakýsi základ. Takže když mě ti kritici, pochopil jsem, že věříte tisku, což jako nikdy nebývá pravda, ale ti kritici jsou skutečně strašně mocní. Já jsem měl teda na kritiky štěstí ve velké většině případů a to bylo tím, že to bylo nové. Že oni, ti kritici, všichni jsou už unavení, protože všichni pianisti hrají pořád dokola totéž. A najednou přijde někdo, kdo hraje úplně jinak. Víte, největší kompliment, který jsem dostal, podle mě, byl jednou v Anglii, kdy jsem tam hrál na nějakém festivalu a mě ten ředitel festivalu řekl, vy když hrajete na klavír, tak to je jako kdybyste mluvili jiným jazykem. Nebo on řekl, když hrajete českou hudbu, tak to je jako kdybyste mluvili jiným jazykem. Takže to je, a tím se ta česká hudba vlastně liší od česká klavírní, od té světové hudby, že je to trošku jiný jazyk. Protože my nemáme vlastně velké virtuózní skladby, jako je Listova sonáta, hámol, nebo jako jsou, já nevím, balady, sonáta, Chopina, Listovy skladby, to my nemáme. To je úplná výjimka, vlastně nejvirtuóznější český skladatel je až Bohuslav Martinů, že? A nebo ještě starý Jan Hubovoříšek, to je ještě virtuózita, ale celá klavírní literatura jsou vlastně lyrické skladby, kde jde o hudbu. Takže v tom je to jiné. V čem jsou čeští pianisté jiné než ti ve světě? Vy jste působil v mnoha evropských i mimoevropských zemích, kde jste působil jako pedagog. Samozřejmě koncertoval jste v 50 zemích světa. A nahrával jsem hodně. Já jsem třeba nahrál 20 programu české hudby pro BBC, takže a potom samozřejmě spoustu desek jsem nahrál. V čem je rozdíl mezi českými a zahraničními? Já jsem vám jednu přinesl. Děkuju. No. Děkuju, to je hezký dárek, děkuju moc. V čem jsou ti čeští pianisté jiní než ti světoví? No, tak já nevím, jestli jsou jiní než ti světoví, když hrají mezinárodní repertoár. Ale když hrají českou hudbu, tak jiní prostě být musí. Je to tou českou hudbou prostě? No, je to tou českou hudbou a já jsem měl tu možnost jako se setkat s Rudolfem Firkušným, že my jsme byli, vlastně pořád nás srovnávali ty kritiky a jak jsem začal hrát českou hudbu, tak jsem vlastně vstoupil do hájemství Firkušného, který byl samozřejmě největší pianista naší historie, ale který ve světě zajímala v Americe a v Anglii, což byly moje země, který tam byl vlastně naprostý suverén pro českou hudbu. A najednou já jsem přišel jako se stejnými skladbami, takže nás začali kritici srovnávat. A jeden z největších komplimentů, my jsme se neznali, jenom tak na dálku bylo, že Firkušný přišel na můj první koncert v New Yorku. Takže slyšel můj první recital a potom jsme se setkali na festivalu v Montpellier, kde jsme oba dva měli koncerty v rámci festivalu. Takže se přišel na můj koncert a potom jsme povečeřeli a popovídali si. Vy jste aktivní doteď, máte 85 roku, ale přesto denně cvičíte, jak jsem se dozvěděla. No. Vy jste také autorem projektu Music for Seniors, hudba pro seniory. Co je to za projekt? No takhle. Já jsem měl to štěstí, že někdy v 90. letech jsem se seznámil s Yehudi Menuhinem, který to byl naprosto geniální člověk, jedna z největších osobností nejen hudby. A on
až přestal hrát na housle, začal dirigovat, ale vytvářel projekty. A s jedním z jeho projektů, jmenovalo se to Live Music Now, a to byl projekt, kde mladí umělci hráli starým v nemocnicích, v takových ústavech, protože hudba přináší lidem, zejména lidem v této situaci potěšení. On Jiří Pilka, jestli to neznáte, napsal krásnou knihu Hudba utěšitelka. A myslím, že se naprosto přesně trefil. A právě pokud je možné tady s tou hudbou utěšovat lidi, tak je to, myslím, to nejkrásnější, co člověk může dělat. My jsme začali už před 10 lety. Já jsem evangelik a jsem členem sboru na Vinohradech. A můj veliký přítel byl farář Mirek Dus. A my jsme se rozhodli, že v tom kostele začneme dělat koncerty. A potom jsme tu myšlenku, potom jsme tam sehnali klavír, a tu myšlenku jsme potom realizovali, až on nebyl farářem, ale velice dodnes jako tomu ohromně pomáhá. No a děláme koncerty pro seniory už 10 let. Každé první úterý v měsíci 14.30, takže tímto zvu všecky zájemce Koruní 60. Přijďte se podívat, samozřejmě začínáme v říjnu, končíme v červnu. No a potom před rokem jsem si vzpomněl na Menuhina a řekl jsem si, že ty koncerty budeme dělat pro seniory nejen tak, že seniori přijdou za náma, ale že my přijdeme za nimi do těch zařízení, do těch ústavů. No tak za ten rok jsme udělali asi 20 koncertů, zejména v Praze a ve Středočeském kraji. Já mám vynikající spolupracovnice, paní Nilu Krásenskou, která zná ty zařízení v Praze, a paní Spoustovou, která navštěvuje ta zařízení ve Středočeském kraji. Takže tam vždycky přijde, a když oni projeví zájem o koncert, což je ve většině případů, tak tam ten koncert realizujeme. Máme jako nádherné jako fotky, máme ohlasy, nejen písemné, ale zejména i na místě. Jediná nevýhoda je, že přece jenom za těch komunistů jsme schudli. Takže my v těch zařízeních ve většině případů nemáme piano, nemáme klavíry, zejména dobré klavíry. To když jsem hrál v analogických situacích ve Švédsku nebo v Anglii, tak tam všude v takových zařízeních klavíry byl, nebo tam byly klavíry v kostelech, takže se dalo hrát i v kostelích. Když to u nás si musíme vystačit takhle, ale jak zase mám vynikající přátelé a spolupracovníky, jako můj celoživotní přítel je Ivan Strauss, tedy profesor Strauss, který je jedný z našich vůbec největších houslových pedagogů, který mě dodává takzvaně mladé umělce, posluchače AMU, a můj druhý spolupracovník, vynikající violončelista Petr Nouzovský, zase mě doporučuje posluchače konzervatoře, protože tam vyučuje. Takže zrovna před chvilkou jsme měli koncert na Koruní, takže jsme měli velice nadanou violončelistku, která jede na soutěž, a je pozoruhodné, jak ti lidé tu hudbu vnímají. Je to takzvané nekoncertní obecenstvo, ale ta hudba je skutečně oslovuje. Na tom projektu je zajímavé i to, že vy si to vlastně sám spolu organizujete a také si to spolu financujete. No. Kde v nejbližší době vystoupíte? Respektive kde mohou naši diváci najít ten váš program? No, tak ten náš program, my ty webové stránky sice máme, ale musíme o ně pečovat, takže tam něco je. To můžu prozradit. Já jsem založil Mezinárodní společnost Antonína Dvořáka, jako co jiného, a museli jsme se teď transformovat, takže se jmenujeme Ústav Antonína Dvořáka pro
kulturní život seniorů. A ta adresa je www.uads, čili ten název je v tom CZ samozřejmě, takže tam jsou nějaké informace, ale musíme se polepšit a musíme informovat i dopředu. Takže, pane profesore, ano. Mám na vás poslední otázku. Ano. Řekněte mi, při které skladbě vám doteď naskakuje husí kůže, když ji hrajete? Když ji hraju, no tak kdybych měl říct jednoho autora, tak to samozřejmě je Janáček. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Radoslav Kvapil. Děkuji, že jste přišel. Děkuji. Byl naším hostem. Děkuji.